Bez ohledu na to, jak tragicky dopadly poslední epizody Game of Thrones, jde jen s těžkostí popřít, že po dlouhou dobu to byl ten seriál, který určoval, jak může vypadat perfektně vytvořené televizní drama. Kvalitu ovlivňovala spousta faktorů, ať už to byly herecké výkony, obsazení nebo poměrně hezký rozpočet, tak přesto to za mě v úspěchu fantasy seriálů v době, kdy fantasy seriály nebyly zrovna dvakrát populární, bylo, jak dobře byla Hra o trůny napsaná. A tím myslím hlavně dialogy mezi postavami. První 4 série jsou toho dokonalým příkladem. Člověk by měl co dělat, aby našel scénu, kdy dialog není stěžejní částí děje. Já osobně to nazývám zlatou dobou Hry o trůny. A právě na téhle době bych chtěl stavět tohle video. Nebudeme se spolu dívat na celý díl, ale jen na krátkou 3minutovou scénu, která v sobě překvapivě nese víc napětí a dramatu než některé celé pozdější epizody. Dnes se spolu budeme bavit o rozhovoru mezi Joffrem a Tywinem. Rozhovoru mezi dvěma lidmi, kteří by měli stát na opačných koncích mocenského spektra, a přesto to vypadá úplně jinak. Nevybral jsem si tu scénu jen proto, že je uspokojící sledovat, jak někdo 180 vteřin roustí toho malého blondětýho skřeta, ale hlavně proto, jak precizně je tahle scéna postavená z kinematografického hlediska, tak i ze scénaristického. Na povrchu je to poměrně jednoduchá konverzace, kdy se král ptá své pravé ruky, aby ho zasvětil do informací, které se řeší v jeho malé radě, ale uvnitř je to krátká výměna nacpaná obrovským množstvím významů, jak už mocenských posunů, nebo neviditelných úderů, které zazní jen mezi řádky. Pojďme si scénu společně pustit a zastavit si každý důležitý moment, který následně rozebereme do hloubky, jak z pohledu herectví, řeči, ticha nebo scénáře. A pojďme se dozvědět, co všechno se dá nacpat do 3 minut dialogu. Jdeme na to. Ještě než začne dialog, tak bych se chtěl pozastavit na tomhle frameu. Tywin jde k trůnu, kde sedí Joffrey, a už zde se nám kamera snaží říct, že by měl být Tywin jakožto pravá ruka krále, mocensky v přítomnosti krále v nevýhodě. Když k trůnu jde, je doprovázen, tedy jen do chvíle, kdy si sám nevynutí, aby jej stráže nechali o samotě. Když dojde k trůnu, je zde vizuálně jasně znázorněné, kdo v místnosti je v mocenské převaze. Joffrey je posazen vysoko nad Tywinem na svém trůnu, sluneční světlo ho ozařuje a působí tak pro Tywina jako impozantní hora, ke které v tichu a pomalu kráčí. My jako diváci tak podvědomě nabýváme pocitu, že v místnosti vládne Joffrey. Scéna nám tak dává tajně najevo, co bude muset Tywin udělat, pokud bude chtít převzít moc. Your Grace. Grandfather? You wanted to speak to me. Yes. Hned tady se můžeme znovu zastavit. Když se Tywin ptá, chtěl si se mnou mluvit, tak to na první pohled může působit trochu jako běžná otázka, ale je to daleko od ní. Tywin tím do značné míry popírá královou autoritu, aniž by porušil jakékoliv zásadní pravidlo královské etiky. Když jde služebník před krále, tak často a specificky ve hře o trůny bychom slyšeli něco jako svolal jste mne, nebo vaše výslosti, jsem vám k službám. Ale Tywin řekne, chtěl si se mnou mluvit? Je to věta, kterou by člověk spíše řekl někomu, s kým si chce domluvit schůzku. Neobsahuje žádnou služebnou formulaci, žádné podřízení ani přiznání moci. Nic. Jako by si oba byli rovni. Tywin tím bere autoritu Joffreymu ještě předtím, než stihne vyslovit jakékoliv slovo. Také musím zmínit, jak brilantně rámuje kamera to, co se právě odehrálo. Joffrey je stále na výši sedící na trůnu, kamera zabírá scénu ze spodu, aby Joffrey působil ještě výš, než by měl být. A i přesto, když se podíváme pozorně, tak si můžeme všimnout, že i když je Joffrey prakticky o 1,5 m nad Tywinem, tak Tywin působí, jako kdyby on se díval dolů na Joffreyho. Opět naprosto brilantní práce kamery, která nám už teď dává po první větě jasně najevo, že se moc přelívá. I'd like a report on the meetings of my small council. Joffrey chce získat svou autoritu zpátky, ale hned při jeho první větě ztrácí ještě víc, než kdy mohl získat. Když Tywinovi oznámí, že by chtěl zasvětit do jednání jeho malé rady, opět to působí, jako kdyby mluvil s někým, kdo je mu roven. Neřekne Tywinovi, řekni mi, co se stalo na malé radě, ale víceméně ho nepřímo poprosí, aby mu to řekl. Já bych byl rád, já bych chtěl. Když král chce, tak to neříká tázavým já bych chtěl, ale já chci.
Joffrey tím tak neupevňuje svoji pozici krále, ale dává Tywinovi prostor. A my, co jsme viděli show, tak dobře víme, že dát Tywinovi prostor v mocenském boji není dobrý nápad. You're welcome to attend the meetings of your small council, Your Grace. Any or all of them. Tywin si ihned všimne chyby, kterou Joffrey udělal a instantně na ní začíná stavět. Joffreyovu otázku ani nebere v potaz a rovnou přechází do pomyslného útoku. On totiž Joffrey mu říká, že by se měl držet informovaný sám, může chodit na všechny schůzky a je tam vítaný. Tywin tak převrací svoji odpovědnost jako pravé ruky držet krále v obraze a nepřímo říká a skoro až uráží krále, že on by se měl starat o to, aby byl informovaný. A opět to zas a znovu drží perfektně v linii s královskou etikou. Dokonce ho i nazve vaše výsosti, ale ani to není bez dovětku. Tywinův dovětek, jakékoliv a všechny, je totiž ještě takové dotlačení nože hlouběji do rány, která Joffrey mu začala nemálo krvácet. Je to elegantní způsob, jak ještě rychle zdůraznit, že pokud nejsi informovaný, tak je to tvoje chyba, a ne moje. I've been very busy. Many important matters require a king's attention. Of course. Joffrey cítí Tywinův nátlak a stejně jako když člověk říkal učitelce, že mu úkol snědl pes, se začíná vymlouvat. Z Tywinova obličeje však můžeme jasně vyčíst, že mu tu výmluvu nevěří a už jenom z toho pohledu dokážeme vyčíst, co si Tywin o Joffreym opravdu myslí. Technicky Tywin přijímá, co Joffrey řekl, ale jeho pohled a zřetelné prohlédnutí od hlavy až k patě nám dává jasně najevo, že pohrdá člověkem, který sedí před ním. You've been holding the council meetings in the Tower of the Hand instead of the small council chamber. I have, yes. Joffrey si ale jeho pohrdavého pohledu nevšimne a ticho si vyloží jako získání autority zpátky na jeho stranu. To je opět velké pochybení z jeho strany. A na tomhle jeho nestabilním úchopu moci začíná stavět svoji další větu. Joffrey to říká, jako kdyby měl Tywina nachytat, že dělá něco za jeho zády. Snaží se tím Tywina nepřímo nařknout a připomenout mu, že je jeho podřízený. Tywin však instantně, bez žádného popírání odpoví krátkou, téměř jednoslovnou větou. Nijak se neomlouvá a ani nic nevysvětluje. Prostě jen stroze potvrdí fakt a nechává to viset ve vzduchu, jako kdyby tím říkal ano, přesně tak a co s tím jako uděláš. Tywin tak používá pojmenovaného jevu pragmatické dominance, kdy je jeho krátká věta použita jako mocenský akt. May I ask why? A Joffrey to cítí ze 100%. Jeho odpověď můžu se zeptat proč je definitivní přesunutí autority na Tywina. Protože nejenom, že Tywin nějak neelaboroval na jeho předešlou otázku, Joffrey se zeptá znovu a v jeho otázce se ptá Tywina, jestli se může zeptat. Král 7 království, nejmocnější člověk na kontinentu, dědic železného trůnu se na svém vlastním trůnu v přítomnosti své pravé ruky zeptá o svolení se zeptat. Nechme to chvilku uležet a společně pojďme procítit tu ironii toho, že se král právě zeptal o povolení mluvit muže, kterého si sám před sebe předvolal. Ještě rychle, než budeme pokračovat v tomhle videu, budu rád za jakoukoliv interakci s tady tímhle s tím videem a pokud máte nějaký nápad na další scénu, kterou byste si rádi pořádně do hloubky rozebrali, určitě se nebojte ji napsat do komentářů. Já to nebudu prodlužovat, pokračujeme ve videu. Dobře, nechali jsme to uležet, můžeme pokračovat. The Tower of the Hand is where I work. To walk from there to here would take time. Time I could otherwise spend productively. Tywin odpovídá opět popírajíc autoritu krále. Řekne, že si přesunul, kde se schází malá rada tam, kde pracuje, aby ušetřil čas, který by jinak mohl trávit něčím produktivnějším než cestováním. Tywin tím říká, můj čas je daleko víc důležitý, jak ten tvůj. A tak jsem si to přesunul ke mně. Naprosto brilantně vložená urážka, která je opět tak nepřímo vložená do slov, že ji ani Joffrey nezachytí. Ale jak my víme, tak Tywin moc dobře ví, co říká. A proč to říká. A nepřímo tak verbálně pohrdá králi. So if I wanted to attend a council meeting, I would now have to climb all the stairs in the Tower of the Hand. Na papíře zní Joffreyho věta jako neutrální dotaz, ale v kontextu scény je to daleko od neutrálního. Joffrey si tím totiž stěžuje, kňourá a hledá způsob, jak dát najevo svoji dominanci. Joffrey dává najevo, že mu vadí vycházet schody a šlapat nahoru v momentě, kdy vládne celému království. Pro rétoricky zkušeného Tywina tím páchá Joffrey pomyslnou sepuku. Protože Joffrey si vůbec neuvědomuje, jak to, co řekl, zní v uších ostatních.
V jeho hlavě si myslí, že právě dokázal rétoricky zatlačit Tywina, ale v realitě odhalil, jak dětinsky smýšlí. Myslí si, že ho Tywin podrazil, když přesunul radu a že má právo si stěžovat a vnímá to jako mocenskou výměnu. Subtext toho, co říká, je ale úplně jiný. Ty mě nutíš chodit za tebou, to je nepohodlný. Dává tím najevo, že už samotná představa, že by měl chodit za svými poradci, ho unavuje a tímhle svým výrokem přihrává Tywinovi na smeč líp jak Scottie Pippen Michaelu Jordanovi. Ještě než se dostaneme ke zmíněné smeči, musím zastavit scénu tady. To, co se právě stalo mimo dialog, je tak silné, že se to bude jen s těžkostí popisovat. Každopádně celý předešlý výrok Joffreyho byl o tom, že mu chození po schodech přijde unavující. A co udělá Tywin hned po tom, co to Joffrey řekne? Vystoupá schody. To má hned několik jasných implikací. Tywin tím dává jasně najevo, že on se schodů neštítí a nedělá mu problém vystoupit za svojí povinností. Zároveň se v měřítku scény oficiálně dostává nad horizont krále. Kamera nám tím dává najevo definitivní konec jakékoliv autority Joffreyho. A když Joffrey mu stoupá, tak si můžeme všimnout perfektního hereckého výkonu Jacka Gleesona, který vidí přibližující se ho Tywina a instinktivně se zapouští hlouběji do trůnu, aby vytvořil o trochu větší osobní prostor mezi ním a Tywinem. Také drží obličej ve velmi znepokojeném výrazu. Pro nás jako diváky i pro Tywina tím dává jasně najevo, že se necítí komfortně a možná se i dokonce bojí toho, co přijde. We could arrange to have you carried. Pojďme se vrátit k té zmíněné smeči. Kdyby mi někdo dal hromady času jen s těžkostí, bych přišel na víc elegantní urážku, než je tahle, kterou Tywin formálně pronese jako možnost, jak dopravit Joffreyho na schůzku rady. Tywin tím říká hned několik věcí. Opět. Říká tím, nejsi schopný ujít cestu, kterou zvládne každý dospělý. Říká, pokud chceš být přítomen na poradách, budeme tě muset nosit jako malé dítě, ale mezi námi, když si přiblížíme Tywinu v obličeji a podíváme se na něj pozorněji, všimne si toho naprosto pevného výrazu a pohledu, který z Tyvinovy tváře ani na okamžik nespadne. A za mě se tam objevuje ještě jedna vrstva, mnohem tišší a mnohem temnější, protože We could arrange to have you carried. Není jen ponižující nabídka. Je to věta s dvojím dnem. Na povrchu to zní jako pomoc, jako snaha ušetřit krále námahy a trapnosti. Ale v podtextu je to připomenutí, že když někdo rozhodne o tom, že tě mají nést, nevybíráš si, kam tě donesou. A právě to se skrývá v tom jeho klidném postoji. Tywin tím velmi nepřímo říká, že by nebyl problém nechat Joffreyho odnést. Kamkoliv. I na místo, odkud se třeba vůbec nevrátíš. A celou urážku ale zaobalil do něčeho, co by se mimo kontext scény mohlo interpretovat jako úplně normální. Králové se přece nechávali nosit odjakživa, kamkoliv bylo třeba. A celé to opět podtrhává kamera, která sleduje scénu ze zhora a dělá tak Joffreyho maličkatého proti Tywinovi, který na něj zlíží. Jako kdyby on sám se teď stal horou. Tell me about the Targaryen girl in the east and her dragons. A Joffrey si toho všimne a velmi rychle pochopí, co ta věta znamená. Proto se ani nepokouší reagovat a místo toho okamžitě mění téma. Narychlo přijde s poměrně dobrou otázkou, která působí a zní královsky. Dává tím najevo, že přeci jen něco málo ví a zároveň je to téma, které působí velce a důležitě. Takové, které má perfektně odnést pozornost od toho, co se stalo v předešlé konverzaci. Where did you hear about this? Is it true? K našemu překvapení taky Tywinovému to ale funguje. Joffrey zvládl utéct k jinému tématu a paradoxně překvapuje Tywina, že vůbec ví, kdo Daenerys je. Tywin v tu chvíli ale nevidí krále, který se zajímá o geopolitiku. Vidí chlapce, který opakuje něco, co slyšel od někoho jiného. Informaci, která se k němu dostala úplně náhodou. Proto jeho odpověď tak rychlá, ostrá a jednoduchá. Chce vědět, kdo mu o Daenerys řekl a testuje, jestli Joffrey prozradí svého informovatele. Joffrey ale poprvé v průběhu celého dialogu zvládá převzít vedení konverzace a pro změnu je to on, kdo ignoruje Tywinovu otázku a sám se ptá na další. Apparently so. A Tywin zřejmě ze samotného šoku mu na jeho otázku odpovídá.
A tady za mě přichází pravděpodobně nejlepší otázka, kterou Joffrey měl v průběhu celé show, ne jenom téhle scény. Don't you think we ought to do something about it? A najednou je to poprvé, kdy jeho slova nezní jako výmluva nebo únik. Tady je skutečně na silnější straně argumentu a můžeme si toho všimnout i na jeho tváři. On má pravdu. Targaryenská dědička z draky je velká hrozba. Každý rozumný vládce by se o to měl zajímat. A kdyby to řekl kdokoliv jiný, bylo by to úplně legitimní a možná dokonce prozíravé. S tím, že hindsight 2025 je to doslova nejlepší směr, kterým by se on jako král mohl v tenhle moment ubírat. Jenže právě to je ta tragédie téhle repliky. Je to jediná chvíle, kdy Joffrey říká něco racionálního a stejně to zní slabě. Ten argument nebyl špatný, ale říká ho někdo, kdo přišel o svoji veškerou autoritu. Joffrey se totiž snaží udělat něco, co dává smysl až ve chvíli, kdy už stojí na kolísavé půdě. When I was Hand of the King under your father's predecessor, the skulls of all the Targaryen dragons were kept in this room. The skull of the last of them was right here. It was the size of an apple. A Tywin to samozřejmě vidí. Nedovolí Joffreymu mít pravdu, i když ji v tomhle případě má. Instantně převádí konverzaci do pro Joffreyho neznámé půdy. Začíná se bavit o historii a najednou se nebavíme o dracích, kteří by mohli přijít, ale o dracích, které jsme už porazili. Tywin tak dostává Joffreyho do tématu, o kterém s největší pravděpodobností nic neví a sází na to, že Joffrey tím přijde o své nově nabité sebevědomí. Tywin nepřijde s protiargumentem. On Joffreyho strach převypráví. Přetvoří ho v dějiny a z draků, kteří Joffreyho v představách oprávněně děsí, udělá pozůstatek. And the biggest was the size of a carriage. Joffrey se ale paradoxně nedá a i přesto, že ho Tywin dostal do historie, o které ví pramálo, dokáže předložit poměrně jasný a velmi strašidelný fakt. My jako diváci, ačkoliv předpokládám, že všichni neradi, souhlasíme s Joffreym. Draci jsou pro King's Landing opravdový problém. A Tywin bohužel pro King's Landing opět snižuje velikost problému, kterým draci jsou. Je mi smutno, že to řeknu, ale Joffrey tenhle argument s přehledem vyhrává. Je fascinující, že i když je Joffrey krutý a často směšný, tady říká věc, která je logická a dává smysl. Svět už jednou padl na kolena před draky. Proč by se to nemohlo stát znovu? Yes, and the creature to whom it belonged died 300 years ago. Curiosities on the far side of the world are no threat to us. But how do we know these dragons are just curiosities and not the beasts that brought the whole world to heel? Because we have been told as much by the many experts who serve the realm by counseling the king on matters about which he knows nothing. Tywin poměrně rychle reaguje, ale v mých očích se tady dopouští své první a jediné chyby v tomhle dialogu. Na povrchu je to odpověď, pod povrchem je to další řez. Je to připomenutí, že Joffrey nerozumí světu, který má řídit a musí spoléhat na lidi, kteří myslí za něj. Ale všimněme si, co Tywin doopravdy řekl. A víme to proto, že nám to řekli odborníci. Tím podkopává doslova sám sebe. On sám tohle ví, jenom díky někomu, kdo myslel za něj. Paradoxně tak schazuje nejen Joffreyho, ale i sám sebe. A jak my dobře víme, Daenerys byla opravdu problém. Takže v tomhle případě někdo, kdo myslel za Tywina, nemyslel moc dobře. A nebo, když Tywin mluví o expertech, o lidech, kteří přinášejí zprávy z východu, je tu jeden člověk, který do toho profilu zapadá víc než kdokoliv jiný. Ten, kdo vždy přinášel informace o Daenerys, ten, kdo držel v rukou síť špehů, která zasahovala až za úzké moře. Varys. A když si tohle člověk uvědomí, začne to všechno zapadat do sebe. Pokud Varys skutečně podporoval Targaryeny a později víme, že ano, pak je téměř jisté, že Tywinovi posílal právě ty informace, které chtěl slyšet, aby Tywin slyšel. Stačilo jen trochu zmenšit nebezpečí, trochu zlehčit a draci se rázem stali kuriozitami. Protože kdyby Tywin pravdu znal příliš brzy, nedíval by se na to historickou optikou. Nesnižoval by lebku draka na velikosti jablka a nesrovnával by minulost s přítomností. Jednal by rychle a jistě. A Varysův dlouhodobý plán by tím skončil v jediném okamžiku. Ale Tywin o tomhle všem nic neví. Pro něj jsou draci jen ozvěnou dávného světa, něčím, co už jednou padlo. A v téhle chvíli má jen jeden jediný cíl.
Vrátit Joffreyho tam, kam podle něj patří. But I haven't been counseled. You are being counseled at this very moment. I should be consulted about such things. From now on, I will see to it that you are appropriately consulted on important matters, whenever necessary. Na první pohled Tywinova věta působí jako potvrzení Joffreyho postavení, jako jakýsi Tywinův ústupek. Ale když se na to podíváme zblízka, tak je to dokonale prázdná věta. Joffrey bude konzultován, ale jen pokud Tywin uzná za vhodné. Jen o tom, co Tywin uzná za vhodné a hlavně jen tehdy, když to Tywin uzná za vhodné. Je to příslib, který slibuje naprosto všechno a přitom neumožňuje naprosto nic. Přesně ta věta, která působí jako ústupek, ale je to zámek. A když se podíváš na Joffreyho, je tam změna, která je možná nejvýmluvnější z celé scény. Už není v pozici někoho, kdo si nárokuje informace. Najednou zní ale úplně jinak. Ne jako král, který vyžaduje, ale jako někdo, kdo žádá o to, aby aspoň byl přizván k diskuzi. To sebevědomí, které měl na začátku, je pryč. Ta prudkost, se kterou se snažil řídit konverzaci, je pryč. Teď už jen doufá, že bude alespoň držet krok. A přesto je v jeho výrazu něco, co nejde přehlédnout. Ta směs frustrace a bezradnosti, která přichází ve chvíli, kdy člověk cítí, že by chtěl odporovat. Že by měl říct víc, že by chtěl zaujmout nějakou pozici, ale prostě nemá jak. Protože v tuhle chvíli už 3 minuty zažívá něco, co vypadá skoro jako chirurgický výkon. Tywin ho rozebírá větu po větě, každé Joffreyho slovo otočí proti němu, každou iniciativu mu vezme dřív, než ji stihne rozvinout. A Joffrey, přestože si uvědomuje, co se děje, nemá nástroj, kterým by to zastavil. Your Grace. A perfektní třešničkou na dortu je Tywinův odchod. Otočí se a osloví Joffreyho vaše výsosti. Vrací se tím zpátky na začátek a staví se tím do pozice služebníka po tom, co asertoval svoji rétorickou dominanci a působí to jako plivnutí do tváře. Tywin se otočí zády ke králi a prostě odejde. Nečeká na svolení, nečeká na pokyn ani na propuštění. Jen se otočí a odchází, jako by to byla nejpřirozenější věc. Je to absolutní moc v nejčistší podobě. Tichá, klidná. Taková, která nepotřebuje žádná slova. A když se při odchodu sotva znatelně ukloní a pronese to nejlhostejnější vaše výsosti, jaké jde vůbec říct, ani na vteřinu nepůsobí, jako by na to zapomněl. On jen nechá ten okamžik viset ve vzduchu. Jako poslední kapku, která má Joffreyho nechat přemýšlet, jestli se mu to zdálo, nebo jestli mu děda právě opakovaně plivnul do tváře. A když kamera zachytí ten nepatrný náznak úsměvu, tu maličkou křivku na Tywinově tváři, je jasné, že přesně ví, co právě udělal. Zničil královu autoritu. Ne křikem, ne výhruškami, ani násilím, ale naprostou kontrolou nad každým slovem, které v místnosti padlo. A nejhorší na tom je, že i samotný král si na konci není jistý, co se vlastně stalo. Jen ví, že v té místnosti zůstal někdo menší, než byl na začátku. A že ten, kdo právě odchází, byl skutečný vládce. Čau lidi, Marek, já vás vítám na konci tady tohohle z toho rozboru, kde si společně rozebíráme scénu mezi Tywinem a Joffreym ze série Hra o trůny. Doufám, že se vám video líbilo a pokud ano, tak budu rád za jakýkoliv komentář, jakýkoliv like, interakci s tím videem a případně pokud budete psát komentář, tak určitě mi dejte vědět, jaká další scéna podle vás stojí za to si pořádně do hloubky rozebrat. Nic, já to tady nebudu dál prodlužovat, určitě mi zanechte ten komentář a my se vidíme v dalším videu. Čau.